Jsem hluboce přesvědčen, že doba politických stran, které se hlásí k těm tradičním hodnotám a ideím, ať už to zůstane liberální, konzervativní, socialistické, se vrací. Vrací se v Evropě a doufám, že se vrací v České republice, protože doba populismu, doba různých projektů biznisových, oligarchických bude jednou za námi. A proto vítám projekt konzervativních novin, protože jsem přesvědčen, že právě to je jedna z těch důležitých platform a pilířů politického systému. Konzervatismus je to, k čemu se hlásí i KDU-ČSL a já jsem rád, že tento projekt tady vzniká a bude pilířem konzervativního myšlení a konzervativních myšlenek v České republice.